Dobrý den, Praha 10 Štěrbohly, kde bych vám rád nabídl tento řadový třípodlažní dům 5 plus 1 plus garáž na velmi klidném místě s pozemkem 300 metrů čtverečních s přístupem ze dvou ulic, jak z ulice Perspektivní, tak z ulice Radostná. Máte-li zájem o prohlídku tohoto domu, volejte mi, jmenuji se František Babčický, Remax Alfa. Remax Alfa, kvalitní realitní kancelář v Praze u Hříněvsi.